Takže druhý z nožů, který používám na cesty po lesích, horách a dalších místech, tentokrát je to Victorinox New Soldier. Stejně jako ten předchozí model, i tenhle ten švýcarák nosím v odpovídajícím pouzdře, který má zase tady ten rotační klip, díky kterému si můžete jeho polohu na pásku nebo batohu nastavit tak, aby vám co nejméně překážel a nejvíc vyhovoval. Zapínání zase na suchý zip, materiál kůže velice precizně provedený, tak jak už je u Victorinoxu zvykem. Vlastní nůž, myslím si, že New Soldier se Victorinoxu skutečně povedl. Obecně si myslím, že je to jeden z vůbec nejlepších švýcaráků, který se dá v dnešní době koupit. Samozřejmě není tlustej, nemá 20 želízek a právě díky tomu jsem se ho taky vybral, neboť tenhle ten nůž vlastně splňuje naprosto všechno, co já si od nože do přírody slibuju. Samotný materiál střenek je příjemný, je to z té řady dual density, neboli dvojitá jakoby hustota, dvojitá kvalita. Ten střední plast zelený je velice tvrdý, ty části z té černé hmoty jsou naopak takový měkčí, gumovatější a napomáhají tomu, že se ten nůž výborně drží. Nůž se perfektně otevírá jednou rukou díky tady tomu oku. Není to zrovna teda nějaká super nádhera, co se týká jakoby vzhledu toho nože, ale tady na tohle si prostě tahle kudla nehraje, tady je naprosto všechno podřízené funkčnosti. Jak vidíte, tak čepel je částečně zubatá. K tomu bych chtěl říct, že jsem nikoliv obdivovatelem, ale spíš naopak, je to jediný zubatý nůž, který mi v současné době zůstal a který aktivně používám, neboť pouze na tomhle noži jsem zjistil, má to ozubení nějaký smysl. To ozubení má formu takových jemných vlnek a hlavně, co se mi na tomhle noži líbí, je umístění těch zoubků a to takový, že je vlastně blíž ke špičce toho nože. Tadyhle, tam, kde potřebujete preciznější práci při nějakém řezání, to znamená u rukojeti, je klasický hladký ostří, který umožňuje bez problému zpracovávat nějaký klacky na buřty a tak dále. A tady ke konci to vlnkované ostří naopak zase umožní řezání velice efektivní nějakých porovitých materiálů. Takže k té čepeli bych řekl, že skutečně nemám výhrady. Čepel, mimo jiný, tady je to trošku znát, je uzamykatelná, má pojistku, která se vlastně ovládá odtlačením palce. Byste byli schopni čepel zavřít. Další želízka, které se na tomhle noži objevují. Důvod, proč taky tenhle nůž mám, je, že má excelentní pilku. Perfektně dlouhou, velice šikovnou, co se týká práce se dřevem. Jedna z nejlepších pilek na švýcaráku, se kterou jsem se setkal. Delší pilku už mají pouze Vengry v té řadě New Ranger a podobně, nicméně ty už jsou taky výrazně tlustší a taky těžší. Takže pilka pro mě naprosto nepostradatelná věc na noži do přírody, který teda má mít nějakou funkci takovou, že bude používaný v lese. Potom jsou tady želízka, který se objevují i na jiných švýcarákách. Tady to je otvírák lahví v kombinaci se šroubovákem, opět s touhletou dvojitou aretací, přičemž tahle ta druhá poloha, kdy je ten plochý šroubovák rovně, je uzamykatelná a má vlastní pojistku, takže se vám nestane při nějakém silovém šroubování, že by se ten nástroj zavřel a vy jste si zranili klouby té šroubující ruky. Takže tady je teda taky pojistka. Na druhé straně je potom klasický, to je jediná věc, která mě mrzí, klasický otvírák Victorinoxácký, to znamená otvírák konzerv, který otvírá směrem dopředu. Já jsem nakloněný spíš těm otvírákům, s kterýma pohybujete při otvírání směrem dozadu. Vepředu ploška malého šroubováku. Takže to jsou ty želízka týhletý, řekněme, dolní strany. Nahoře se potom nacházejí vlastně želízka dvě. Jednak je to tenhle ten velice masivní křížový šroubovák,
který sice teda nemá zrovna úplně ideální umístění, protože samozřejmě by bylo lepší, kdyby byl někde tady, jakoby v ose nože. Nicméně i s tímhletím nástrojem už jsem velice častokrát něco dělal, takže nezavrhuju ho a je velmi masivní. Nahrazuje vývrtku, která pro mě u těchto těch outdoorových nožů nemá příliš moc smyslu. No a poslední želízko, který se tady objevuje, jde teda hodně blbě odevřít, je zde. Ten nehetník mohl být trošku jinak provedený. Nicméně je to excelentní bodec, který má ale výborně zpracovanou tuhletu plošku s tím břitem, takže to funguje perfektně jako vrták, dají se s tím provrtat klacky, provrtával jsem tím i dokonce ve nějaký laminátový pádlo a spoustu jiných věcí, samozřejmě to funguje i na jiný materiály, potřebujete udělat díru další v pásku u kalhot, tak tohle to perfektně zastane. Takže bodec. Ze želízek všechno, aby byl nůž trošku vidět, tak přesto, že má takový vojenský look, dal jsem mu tuhle tu červenou šňůrku, díky který jsem ho už jednou našel po té, co jsem ho ztratil. Victorinox New Soldier. Jeden z výborných nožů na řádění v lese.